Zdar všichni hráči a hráčky, dnes jsme si pro vás připravili takový malý návod, jak porazit své protihráče ve hrách. To s využitím Nvidia Reflex, vysokohercového monitoru a samozřejmě kvalitní mašiny nabitý tím pravým hardwarem pro hry. Já tady na to samozřejmě nebudu sám, bude tady se mnou jeden z největších československých Twitch streamerů, konkrétně hráč Warzone. Tak pojďme za ním do největší roomky ve Vodafone Playzone aréně. Čau Adis. Čau Kubo, děkuji moc krát za pozvání do nový Vodafone Playzone arény. No jak se ti tady u nás líbí? Jo, je to super, když jsem tady byl poprvé, když jste mě pozvali na party, děkuji moc krát ještě jednou, tak první, když jsem sem vešel, tak jsem měl takovou nostalgickou myšlenku, když jsem byl dítě a chodili jsme hrát na lanku Counter-Strike a Half-Life, bylo to fakt skvělý. Taky na to vzpomínám, na mezihernových turnajích 25 FPS, ale tyhle doby už jsou dávno pryč a moderní hráči využívají i moderní technologie a o jedné z nich se budeme bavit. Nvidia Reflex, co nám o ní můžeš říct? Nvidia Reflex nám vlastně snižuje systémovou latenci. A počkej, a co to je systémová latence vlastně? Systémová latence je vlastně odezva mezi kliknutí na myš a zobrazení třeba výstřelu na obrazovce. Čím menší, nižší systémovou latenci máš, tím vlastně ten výstřel proběhne v té hře dřív. To znamená, že ti třeba může stát, že vystřelíš na nepřítele a ten nepřítel už tam dávno vůbec nemusí být a jinde. Takže vlastně i ze mě může být profi, když budu využívat tyhle ty technologie. No je to tak. Každopádně máme tady i nadupanou herní mašinu od Alzy, Battlebox, a karta koukám GeForce RTX 3080 Ti. Co tu ta mašina ještě v sobě má všechno? Vidím tady i7, 32 GB RAM a určitě to bude mít i SSDčko. Všechny tyhle komponenty nám zajistí co nejvíc FPS ve hrách, aby se mohli vyzkoušet ten skvělý 360 Hz monitor od Asusu. Zmiňoval si SSDčko a to je velmi důležitý v našich letech, aby jsme u toho nezestárli, protože to načítání je tady už rychlý. Máš bohužel pravdu. Ty jsi zmiňovali monitor 360 Hz Asus ROG Swift, tak co ty a hraní na vysokohercových monitorech? Já se přiznám, že jsem nikdy zkoušel 360 Hz monitor, takže se těším, až se na něm zahraju. A já osobně hraju na 240 Hz monitoru a ten přechod z 60 Hz, pak jsem měl vlastně 144 Hz, tak byl obrovský. Ta hra je o hodně plynulejší a nemusíte být profesionální e-sport hráč, abyste to poznali a hrálo se vám daleko příjemněji. Máme tady speciální myšku Asus Gladius 3, tak v čem je pro dnešní test důležitá? Tahle ta myška od Asusu podporuje Reflex a doplňuje nám skvělé ostatní komponenty, které podporují stejnou technologii. My jsme si tady pro tebe dneska připravili test, budeš hrát na 60 Hz, na 144 a na 360. No a mě zajímá, jak je to dlouho, co jsi hrával na 60? No už to nějaký ten pátek, je to zhruba tak 5 let, když jsem začal streamovat, tak jsem hrál na 60 Hz. Tak já už to nebudu pro naše diváky zdržovat a jdem na to. Adis, já už ti popřeju jenom hodně štěstí. Jdem na to. Jdem hrát, pojď. Tak a máme tady challenge, která bude spočívat v tom, že si v Apex Legends zahrajem 3 hry, budu hrát solo duo, nejdřív na 60 Hz, 144 Hz a 360 Hz. Kuba už mi nastavil 60 Hz, tak jdem se na to vrhnout. Tak lendí nám sem tým doleva. Já vezmu zbraň, zkusím je rychle vypušovat. A můžu říct, že v Apex Legends je důležitý movement a přijdu si, že se lehce sekáme. Uvidíme. Třeba nám pomůže tenhle granát. Tak naštěstí máme Octane, který nám v momentu trošku pomůže. A musím říct, že opravdu, i když se zrychlím, tak je to hodně trhaný na těch 60 FPS, 60 Hz. Sice může mít víc FPS, ale tím, že mám 60 Hz monitor, tak to vůbec nemusím poznat. Naštěstí máme minus, zkusíme mu pomoct. Tam nemáme někoho. Pojď, jeden kill. Ne, utíkej. Octane, jedno HP. No audio? Ne. No herce, kámo. Tak 60 Hz mám konečně za sebou a teď jdeme na 144 Hz. A už na první pohled to jde opravdu znát. Tak 144 Hz, na první pohled je to znát, je to obrovský rozdíl. Za mě největší rozdíl mezi 60 a 144 Hz, poznáte to hned. Hned to nepoznat. No, tady máme dva týmy. Tak skočíme si zafajtit. Teď víme, jaký vliv to bude mít. A to jsme potřebovali. Lepší shieldy, to bychom 1v2 mohli i dát. A máme tady prvního adepta na zkoušku.
Pome. Let's go. To bylo opravdu znát. Ten Peaker's Advantage, i kterou jsme měli, tak opravdu to bylo znát. Bylo to o hodně příjemnější v boji. Tak pojď. Jeden kill. Máme tady nikoho ještě. Já si přebiju ten Devotion. Roztočíme ho. Mám tě. Samozřejmě na to musíte mít nějaký hardware, abyste těch 144 Hz využili, tak potřebujete mít hardware, abyste měli aspoň 144 FPS, jinak je vám to víceméně k ničemu, protože to neuvidíte. Určitě to z vás neudělá super e-sport hráče, ale i pokud jste víkendoví hráči a hrajete pro zábavu, tak to poznáte a bude vás to víc bavit ta hra. Víc vás to vtáhne do té hry, což si myslím, že je důležitý. Oh, wow, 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 wow. To bolelo. O, to jsme asi dead. Uvidíme, co náš teammate. Náš teammate už je minus. Tak, jsme crack. Koukneme se. Vyšilujeme se. Máme chvilku času. Náš teammate to tam drží, co? Oh, man. Bohužel. Byli dva, bylo to opravdu znát v tom boji. No a teď poslední challenge, na kterou se těším nejvíc. 360 Hz, 360 Hz monitor. Sice v Apex Legends 360 FPS nedáme, ale s touhletou nadupanou mašinou dáme těch 300 FPS, takže se tomu aspoň trošku přiblížíme. Uvidíme, jaký to bude mít feel ve hře. Wow, to je úplně... Není to takový rozdíl, jako jsem měl mezi 60 a 144 herci, ale je to znát. Kdybych to měl k něčemu přirovnat, tak je to jako když cyklista, který třeba jezdí závody, tak má karbonový kolo, aby ho měl odlehčený to karbonový kolo. V tomto případě je ten nabušený Alza počítač, který mám tady vedle sebe, na kterém hraju, ale taky se bude líp na tom karbonovém kole jezdit, když bude mít ty cyklistické boty, že jo. A ty cyklistické boty tady v mém případě je Nvidia Reflex, který nám trošku pomáhá i přesto, že máme silný počítač. Tady dole je někdo? Překvapíme ho? Překvapíme ho? Načaržujeme si Devotion. Máme kill. Moc pěkný. Potřebuji tvoje shieldy, prosím. Kdyby si dovolil. Děkuju. Přebijeme zbraně a jdeme dál. Děkuju moc krát, monitore. Díky moc. Jeden crack. Let's go. Mám tě. Dva killy. Let's go. Jak můžete vidět, ani ten 360 Hz monitor ze mě neudělá top e-sport Apex hráče, ale ten požitek z toho je opravdu znát. I když to není takový jako... Jako ten přechod z 60 Hz na 240 Hz, ale je to znát, je to znát, je to o hodně příjemnější. A nehrajeme hry proto, aby jsme se stali e-sport hráči, ale aby jsme si to užili. Tak jeden a druhý. Uvidíme se, volby. No jo, spousta z vás si asi řekne, Adis, já tady nemám úplně high-endovou sestavu, jako máš ty tady. Asi pravděpodobně mít nebudu. Ale... Mám pro vás dobrou zprávu, protože Reflex jde už od řady GTX 900, takže pokud máte i trošku starší grafickou kartu, tak Reflex můžete využít a pomůže vám s odezvou ve hrách i při starších grafických kartách. Valorant má super mod, ve kterém si latenci můžeme otestovat, můžete si zastřílet z boty a vlevo nahoře teď můžete vidět moji latenci, když budu střílet. Takže to zapneme a jdeme se podívat, jak to půjde. Valorant využije plný potenciál 360 Hz monitoru. Jak vlevo nahoře můžete vidět ve Valorantu, máme kolem 400 až 500 FPS. A dokonce i Asus pracuje na monitoru, který bude 500 Hz, což Valorant určitě využije. Tak Adis, máš za sebou test, tak co si z toho odnášíš? Musím říct, že jsem nečekal, že poznám rozdíl mezi 144 Hz a 360 Hz. Je tam opravdu ten rozdíl znát, hlavně ve Valorantu, protože jel na 500 FPS. A to je docela dost. No tak jo, tak díky za dnešní video. A já děkuju moc, krásu. Já se někde, kámo. Ahoj.
Tak to byl Addis Bug, Vodafone Playzone Arena, Nvidia Reflex, kvalitní monitor od Asusu a samozřejmě nadupaný PC od Alzy. Napište do komentáře, s jakým nastavením hrajete vy, s jakýma periferiama a zase někdy u Nvidia videa.